obrovský kopeček, vypadá z následníky pro Košické naprosto v pohodě. A ten čas vypadá, že bude extrémně obranové, nezakopli o trávu a běží dál. Ročníky 17, 16, 18, ale i 19 jsou právě teď na dráze v Přelzově. A ten přelzovský kopeček. Je to tam, ta voda se tam brzo dostane. Každou chvilku. Ročníky 12, 13 a 15. Držíme palce. Pojďme na to. Tak teď úplně nevím, co se stalo, protože kontrola stříkačky vypadala, jako kdyby došel benzín. To snad ne. Doufejme, teda, děvčata, že došel benzín. Tak takhle už jsme to taky viděli. A takhle ještě taky. Jediné, co nám chybělo, je to, co vyjde. Košice! Ty nejmenší SDH Košice!